Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta s novou hrou, která se jmenuje Northgard. Ano, překycali jste mě, umluvili jste mě, já jsem to jako chtěl nahrávat, pak jsem si říkal, sakra doktore, už si z těch her koupil nějak hodně. Tak jsem si koupil další a ta se jmenuje Northgard. Je to strategie, což já vždycky rád. Je to v přibližném přístupu, což vývojáři v poslední době taky velmi rádi. A je to založeno na severské mytologii. Na první pohled se to zdá být strašně jako jednoduchý. Možná až s nadsázkou řečeno primitivní ta hra. Ale po chvilce hraní zjišťuju, že to úplně tak není pravda. Je to poměrně zajímavě vyřešený, není to úplně typická strategie, trošku mi to jako evokuje nějaký i řekněme deskový hry. A je to docela zajímavě řešený. No, každopádně nejsme od toho, aby jsme se tady dívali na úvodní obrazovku, jsme od toho, aby jsme si něco zahráli. A jak si můžete všimnout, tak vzhledem k tomu, že hra je v předběžném přístupu, tak jak to tak bývá, ta kampaň je mrtvá, že jo, uzavřená, kampaň vždycky dělají až naposled. Multiplayer taky zatím nefunguje. A jediné, co tady máme, je takhle single player. Ještě se pojďme podívat na options, jako vždy, protože si můžete nastavit pár věcí a to aspoň teda kromě nějakých jako lehkých detailů, že buď to máte super kvalitní textury, nebo asi nekvalitní, nebo těžko říct. Je taky lehce omezený, ale aspoň si můžete dát borderless window, což já vždycky rád. Mezi tím snáze přepíná. Můžete si dokonce nastavit i nějaký klávesy, protože je to přece jenom to strategie, tak je dobrý občas znát nějaký ty zkratky a nemuset přepínat furt nebo jezdit myší takhle přes půl obrazovky a na něco klikat. Tak, single player je v podstatě možná jako klasický skirmish, když si vezmeme starý typický strategie, které byly. Máme jméno Dr. Z, necháme si červenou barvu, zkusíme... Nevím, jestli normál nebo easy. Já jsem teda hrál chvilinku úplně, tak dáme normál, oni nás zabijou a tak si dáme pak znova hru. Aspoň si něčemu přiušíme, necháme si tři protivníky a dáme OK. Teď máte na výběr ze tří frakcí. Evidentně teda to nám to ukazuje, že dvě další budou ještě následovat. Ale zatím máme tři, máme Fenrira, tohodle a Heidruna. A už i jako podle těch obrázků nebo těch men, že jo, klasicky Fenrir, takový ten bájný vlk z té severské mytologie, tak můžeme tak nějak jako odhadnout, k čemu ta frakce bude inklinovat. Je jasný, že Fenrir bude spíše bojová frakce, tihle budou Eikthyrnir, asi nebudu to vyslovovat, nebudu se o to snažit, nebudu prznit jazyk cizí. Ti budou taky jako vznešení, že jo, majestátní, podívejte na toho Jelena. A Heidrun, to jsou kozy. A ty jsou, podle toho, co jsem se dočetl, tak jsou v podstatě takový jako odolný. To je takový klan odolných vikingů, odolných severanů, který prostě přežijou všechno, potopu, smršť, smečky vlků, prostě jim je to jedno, oni přežijou. Ať to stojí, co to stojí. Ať je ta situace sebehorší, Fenrirové, že jo, a od toho se samozřejmě taky odvíjí ty bonusy, který získáváte. Ono to sice jako hezký příběhový všechno a bla, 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 ale máte tady nějaký bonusy, který získáváte v rámci toho, jakou frakci si zvolíte. A počáteční bonusy pro Fenrir frakci je, že začínáte se znalostí kováře, který, nebo spíš, on to není úplně kovář, on je to spíš ten, co dělá zbraní, že jo. Teď si úplně nespomenu přesný překlad, ale to zvyšuje útok našich válečníků, že se tady taky bojuje, nejenom se staví, a naše vojenské jednotky spotřebovávají nebo jedí o 30% méně jídla, což navíc nám dodávají štěstí, nebo spokojenost, což je jeden z takových hlavních ukazatelů toho, té vaší vesničky a toho vašeho klanu a to, jak se vám daří. Pak jsou tady ještě fame bonusy, tedy jako bonusy slávy, což úplně jako nevím, jestli jako je získávám nějak postupně, něčím jako je odemknu, nebo je mám automaticky. Každopádně tvoje vojenské jednotky
získávají 20% bodů z útoku, když bojují mimo své teritorium. Takže je jasný, že Fenrir frakce bude taková roztahovačná. A můžeme, pak je tady Berserker, který nám, že získáme mocnýho Berserkera, který za nás bude bojovat. Jo, jasně, aha, to si, jo, už to chápu, my vlastně získáváme nějaký fame, nějakou slávu a za to si pak můžeme kupovat tyhle jakoby bonusy, tyhle buffy víceméně, že jo. Takže když zaplatíme 500 slávy, tak získáme tuhle jednotku. Když zaplatíme 200, tak když útočíme, tak budeme mít jasně. Dobře, jdeme dál, ať se tady příliš nezdržujeme. Přečteme si v rychlosti tyhle bonusy. Začínáme s jídlem plus 75, se dřevem plus 75 a s mincema, nebo s korunama plus 75. Naše hala skaldů nahrazuje pivnici a produkuje další slávu. Ty bonusy máme, že se nám zvedne produkce o 1% za každou pozitivní spokojenost a pak máme dedication, což nám upgradeuje budovy, nebo ty upgradeované budovy získávají dalších 10% jako bonus k produkci. Zajímavý. A mně se teda nejvíc líbí tyhle kozy. Vypadají super. A ty začínají se třema ovcema. Zajímavý, že nezačínají se třema kozama. Začínají jenom v Total Recallu. Kdo viděl? Ach jo. A naši členové klanu jedí o 5% míň jídla. Jako takhle upřímně, tenhle bonus je asi nejlepší, se mi přijde, protože boostne ten počáteční rozvoj. Ale tohle je asi takový jako z dlouhodobějšího hlediska nejlepší. Tohle je samozřejmě bojový, ale já teďka se rozhoduju mezi těmhle dvouma. A fame bonusy máme, že zvedneme produkci, nebo takže nám to zvedne nějaký production bonus našich hostin na 30%, což ještě nevím ani, co je hostina, takže a získáváme dva nástroje zdarma, nebo dva extra nástroje k vylepšení, ale vlkodlak se nám zrovna přihlásil k odběru, to máme živý odběr na YouTube. Ach jo, to vždycky zapomenu vypnout po streamu. A dva extra, jo, dobře. Tak, hele, my vezmeme kozy, budeme začínat s kozama. Tak, zahájíme hru. Já to hlavně, teďka bude takový kratší díl možná, 20 něco minut třeba. A uvidíme, jak nám to půjde. Tak, ze začátku je dobrý asi postavit, si myslím, možná nějakého skauta. Abychom tady oblíli jako kde se nám, co se nám děje. A možná nějaký dřevorubickou chajdu. Tak, podíváme se, co tady máme. Nahoře vpravo máte své suroviny. Máte jídlo, dřevo, koruny, máte šutr, máte železo, máte lidi, což je jako v tom Age of Empires, máte válečníky, máte lore, což je nějaký jako folklor. Jo, folklor. Jaká lidová tvořivost. A počkej, kam jdeš? Běž na skauta. A tady máte ještě spokojenost. Spokojenost vlastně máte buď to negativní nebo pozitivní. Čím větší máte spokojenost, tím rychleji se vám tvoří vesničan. Vidíte, tady se mi tvoří vesničan, přijde, protože doslechl se, že tady u doktora Z je to super a že se máme dobře ve vesnici, tak se k nám chce přidat a už se k nám přidal. A to je super a my si ho tady vložíme a bude z něho dřevorubec. Tyhle z ti dva, když nemají co dělat, ty vesničani, není to jako třeba u Age of Empires, že jste potřebovali nějakou farmu, ve který oni farmařili. Oni, když nemají co dělat, když jsou jako nečinní, tak sbírají evidentně nějaký jabka nebo dýně, nebo co to je. A pak tady máme ovce, tady vždycky máte napsáno, co oni dělají. My můžeme jakoby porazit ty ovce, což je, si myslím, až z hlediska nějakého jako krizového, protože ovce, pokudže máme aspoň jednu ovci v oblasti, snižuje to potřebu jakoby dřeva na otop o 20% během zimy. Já ještě teda nevím, jak se ovce dělají, teda vím, ono, když se ovečka a beran do sebe zamilujou, tak pak
je malá ovečka. A tak pak je... No, tak, takže prostě tak, nebudem tady zabíhat do biologie. Takže dobrý si ty ovce nechat. Pak tam je budova, to je... Sheepfold. To postavíme třeba tady. Tam se vejdou dvě ovce a ty produkují jídlo. Jsou tam zaparkovaný, jak na parkovišti, a produkují jídlo. Tak. Jak jste viděli, tak jsme tady odkryli novou oblast. Ta mapa, jak je velká, není vůbec velká, takže asi brzo na někoho narazíme. To je masakr teda. Tady to bude hodně asi do akce. Tak je rozdělena na takové zóny. Ty zóny ten scout automaticky objevuje, nemusíte někam posílat. Ta zóna nám nepatří, je neutrální. My když ji chceme získat, tak musíme tady kliknout na kolonizovat. A kolonizace stojí jídlo. Ovšem, já si myslím, že kolonizujem tohle, protože tady jsou ruiny a ruiny nám, když tam pošlem toho skauta, tak nám něco získají, takový poklad vlastně. Teď ještě další věc. Každá ta zóna má nějaký omezený počet věcí, co tam můžete dělat. Když se vezmeme tady naši hlavní zónu, tak tady můžeme postavit čtyři, nebo máme postavený čtyři budovy a můžeme mít maximálně pět. A máme tady jednoho ze dvou dřevorubců. Myslím, že to je ono, jo. Tady můžeme postavit tři budovy a jsou tady dva. A, nemáme domy, musíme postavit dům. Postavíme dům třeba tady. Úplně nevím, ještě nějaký takový jako fakt dobrý, určitě tam bude nějaký takový jako ideální, jak to hrát zase, což víte, že já nemám moc hrát, ale budiš. Tady se teda nachází, zase můžu postavit tři budovy, mám tady jedno lore, tam když pošlu, tam můžu poslat vesničana a on se umožní mi pak narekrutovat, nebo z něho se možná stane ten lore master. Taky sběrač folkloru asi a bude produkovat ten folklor. Folklor v podstatě slouží jakoby měna k odemykání dalších technologických nějakých možností. My jsme postavili teda tohle, tak tam zaparkujeme ovce. Nevím, jestli se třeba ty ovce dají nějakým způsobem krást. Je to možný asi. Vůbec bych se tomu nedivil. Tak scout nám objevuje další. Tady nám objevil další území a tady jsou vlci. A samozřejmě, kdybychom to chtěli zabrat, tak nejspíš s největší pravděpodobností bude muset ty vlky porazit. A evidentně tady máme nový a tady je pšenice, tyjo, to jsem ještě neviděl. Tam můžeme postavit nějakou něco. Tak, hele, tady jsme to už odkryli a my pošleme scouta, aby se podíval do těch ruin a uvidíme, co nám dá. Tak, my nemůžeme stavět nic, protože potřebujeme těžit. A potřebujeme těžit dřevo. Máme jenom jedno dřevo, dokud se potřebujeme druhýho. Ještě jsem si nevšiml teda, jestli ty stromy mizejí, když je kácíte, asi jo. Tady vlevo pak máte ukazatel nad minimapkou toho, jaký je roční období, jaký je měsíc, takže máme 800... rok 800, máme srpen a blíží se zima, takže bychom se měli připravit na zimu. V zimě je vyšší spotřeba jídla a míň, protože se taky jako jednak se víc spotřebovává a jednak se míň produkuje. Takže musíte mít dostatečné zásoby, abyste to přežili. Tady máme produkci našeho dřeva, tady máme spokojenost. Spokojenost se nám zvedla, protože jsme odkryli další území, takže to, díky tomu se nám zvedla spokojenost. Ještě fakt nevím, co ovlivňuje další, jakoby, jaký další prvky ovlivňují tu spokojenost, to se dozvíme. Možná třeba nějaký přebytek jídla třeba, nebo něco takového, tak to bývá většinou v těch hrách, že přebytek jídla. Jo, počkej, já tam, ovce zpět, zaparkujeme ovce, ty běž sbírat něco, protože tohle jsem ještě nekolonizoval, tak to kolonizujeme, jídla máme teďka strašně dost, takže si to můžeme dovolit, já si nemůžu, ale potřebuji stavět a postavíme training camp, jo, vidíte to, tady už nemůžu stavět, už mám 44 budov postavený, takže mám smolíka, takže to postavíme hnedka asi tady někde na hranicí. A naše území je jsme na paredí, vlk na nás zautočil, dřevorubci, všichni bojujou, tak to je dobrý. Akorát tenhle Jouda to schytal strašně. Ale to nevadí, protože my si můžeme dovolit pak, až budeme mít dostatek dřeva, postavit chatrč nějakého léčitele. Kde to je? Tady, chatrč léčitele. A léčitel bude léčit zraněný, jak to tak bývá. Stojí to 60 dřeva, to bude mít za chvilku snad. Aha, a náš scout objevil bohatství v ruinách, získali jsme 100 korun a 50 toho folkloru.
Počkej, ale on mi nikdo nestaví. Hele, běž stavět, potřebujeme válečníky nějaký taky. A 50 folklorů, takže my si můžeme tady dovolit něco vynaleznout. Počkejte, já ještě teda postavím tu chajdu toho léčitele. Ať máme léčitele, ať se můžou léčit. Scout to objevuje tady, dobře. Tak. Jo, tady mi to ukazuje typy, co kdo dělá. Máme... když je zraněný, tak má sníženou produkci, to je zajímavý. Fakt jsou tady takový jako detaily. Takový detaily, který by člověk nečekal. Tak, máme tady možnosti, buď to... Jen mě mrzí, že se to nedá, myslím, že... Zapauzovat. Dá se to zapauzovat, dobrý. rychle vysypat všechno, co vím o tom, což zatím toho moc není, ale... aby mi něco neuteklo, že jo, tak ono se teda zapauzovat, dobrý. Tak, máme tady tři možnosti, tři jakoby stromy nějaký, máme tady ostrý sekery, máme tady toho kováře víceméně a máme tady obchodníka, nebo obchod, tak nějak. Tak co dělá obchod? Obchod, získáváme 2 koruny, gain, jasně, produkci 2 korun, plus 2 koruny a umožňuje to, jakoby obchodní cesty mezi těma trading postama, což trading posty máme. Akorát nefungujou. Aha. Když je zapauzováno, tak nefunguje B jako build, ale normálně to otevřít můžu. Dobrý. Máme trading post, což je tady. Takže můžeme postavit 2 a mezi tím bude obchodní cesta a bude to generovat nějaký prašule. Nějaký koruny. OK. Ovšem zase problém je, že můžete postavit jenom to omezené množství budov na tom políčku, takže musíte jakoby vychytat, co kde postavíte. A navíc pak, když se bude bojovat asi o ty území a přijdete o území, kde máte nějaký důležitý budovy, tak je to docela blbý asi. To je zajímavý. Trošku mi to připomíná Company of Heroes. Sice to úplně jiný žánr, nebo žánr je to stejný, ale je to jiný typ jakoby strategie, nebo možná je to podobný víceméně, ale připomíná mi to, že tam byly taky takové ty jako zóny, v každé zóně šlo něco udělat, nemohlo tam být všechno, něco produkovalo naftu, že jo, něco munici nebo jak to tam bylo a mohli jste mít jenom určitý počet vojáků nebo vytrénovat v těch kasárnách, kterých se zabrali nebo v nějakých těch budovách a ta hra byla dost závislá na tom, kolik jste vlastnili toho území, takže tady to bude asi dost podobný, je to podobný princip. Takový lehce se tomu podobá. No, pak máme tohle, což nám zvedne attack poweru všech vojenských jednotek o 20% a máme tady 15% víc dřeva. To si myslím, že je docela dobrý vzhledem k tomu, že teďka se tak nějak jako rozvíjíme, stavíme budovy, které stojí spousta dřeva a my teďka dost často stojíme a nemáme co dělat. Takže postavíme tohle, teda vyzkoumáme tohle a můžeme pak ještě nadále si tady vybrat, což je tohle z toho, že snižuje konzumaci jídla o 5%, což je ta naše speciální vlastnost a těžaři získávají o 50% víc tý rudy z těch depozitů. My vezmeme tohle, až teda budeme mít dostatek lóru. Potřebujeme asi 100 lóru, že jo, na všechno. No, asi jo. Dobře, tak, tady nám se to tak nějak staví... Počkej, proč to nemůžeš stavět? No proto, on už to staví. Dobrý. Můžeme stavět ještě, nemůžeme stavět nic, protože nemám, můžeme stavět důl a důl můžeme postavit teda tady. Tady už máme jenom poslední budovu volnou, máme tady 2 šutry, kde je druhej, já tady nevidím ten druhej. Tak tam postavíme důl. Dobrý, tak možná bychom mohli postavit dřevorubce dalšího. Hele, tady máme zorganizovat hostinu. Hostina nám dá +2 a 20% bonus k veškeré produkci na 1 měsíc a 20 slávy. My máme slávu 55. Co nám dává všechno slávu? Oblast, lore. Ty kráso. Hele, počkej, co to tady je? Je lepka nějaká. Co je tohle? Draugr Tomes. Polomrtví zlý potvory. Těch tady je. Zajímavý, že teda můžou na mě zaútočit ty potvory. Takže
No, to je strašně zajímavý, ale... hele, běž se vytrénovat na válečníka. Ty se běž taky vytrénovat na válečníka. Tady máme healera. Lidi... Já už mám... Já sakra, potřebuji dům? Já jsem nestavil dům. Takže další dům. Máme plno, takže musíme tady postavit dům. Ty bláho. Činá to být... Co děláš? Some of us don't have anything to do for now. Oh, nikdo, vy nemáte co dělat. Počkej, co když udělám ze zraněného healera? Může se vyhýlovat? A ty běž teda těžit, když nemáš co dělat. Jo, tak, teď máme zimu. Už je leden a... Počkej, já tady vysvětluju, tak mi neútočte, jo. A vidíte, že my jsme měli nějakých plus 11 nebo 14 jídlo. A jak nám to kleslo? Jo, máme minus 14 konzumace toho jídla. A vesničení dělají jenom plus 8 a ty ovce nám dělají plus 4, což nám trošku pomáhá, kompenzuje to. Podíváme se hnedka, jak skončí zima, kolik bude consumption a jak budeme v plusu. Jsem zvědavej. Kde na nás útočí zase? Dragnaut! Válečníci, bojujte! Můžeme to otočit? Nemůžeme to otočit. Healer! Máme healera. Healuje válečníka. Jestli já jsem udělal... Počkej. On ho healuje, ale jde pryč. On se s tím asi nebaví. Mu dal asi nějaký bylinky nebo něco a... vyleč se. Namaž si tím tady nos a... Jo, on sbírá jako nějaký bylinky asi. Tady to píšu. Léčitel sbírá lékařské bylinky, nebo léčivé bylinky, které tvý zranění používají k tomu, aby se vyléčili. A takže fakt jim dává bylinky. Ty vole, tak to jo. Helejte se, tohle zajímavý území. No, zajímavý teda, on je zajímavý... Neznámý klan. Počkej, my se musíme rozšiřovat, jdeme se rozšiřovat, to je hrozný tady. Válečníci do boje! Tohle je docela dobrý území. Tady je nějakých území zajímavých. Musíme tohle zabrat, tady jsou tři, myslím, že jasně, tři baráčky. Hele, mediku, ty jo, nemůžeš mu dát nějaký nový bylinky zase? Účinnější bylinky třeba? Jako... To je hrozný. A sám se nevyléčí. Aha, tak jsme přišli na to, že sám se medic nevyléčí. Ne, healuje healera, už to vidím. Dobrý. Wow, ty to schytali docela dobře, ty. A máme březen. Za kamna vlezem. Běžte k tomu healerovi. A budeme to kolonizovat za 80. Aha, takže se nám nesnížila konzumace, ale zvedl se nám příjem z ovcí a z vesničanů. Super. Tak, máme dost celkem dřeva, můžeme postavit tady políčko, to nám bude generovat pšenici, samozřejmě jenom za... Počkej, oni to... Ježíšmarja, teď já tady... Počkej, a proč to nikdo nestaví? Běž to stavit, ty vole. Běž to stavět. Proč to nestavíš? On to nikdo nezačal stavět, to je hrozný. To je hrozný s těma... Tady. Ne, my jsme zase pod útokem. Kdo na nás útočí? Pojď sem, běž. Pojď sem, bude z tebe válečník. Jo, tady, vlk. Nějaký zraněný vlk. Hoj, běž ho dorazit. No, to není zraněný vlk, ten je... ztrácíme kontrolu. Běž mu pomoc. Bojuj za Odina, za Thora a za všechna božstva. Vyhráli jsme. kde je tohle? Scout? Počkej, to je náš scout? To není náš scout, to je cizí scout. Zabte cizího scouta! Nemůžeme zabít cizího scouta, aha. Škoda. A on je zraněný. Takže je zraněný. To je Vajvrna! Ty kráso, tady je věcí, co je tohle? Železo, to je až tak daleko, jo? Ježíš, to se bude muset probojovat. To se bude muset probojovat teda. Brutálně se bude muset probojovat. Hele, proč to nikdo nestaví už?
běž to stavět, vole, běž to stavět, ať máme, a můžeš, healing warrior, on healuje tohodle, healuj tohodle, teď ten je mrtvej skoro, sam, a máme dostatek loru, tak si dáme, hele, ty jídla máme nějak to, tak musíme tohle, jenom o jedno, to teda od sebou volo, tyjo, jo, budeme muset zvýšit produkci lidí. Rychle se množte, vesničani. Tak, můžeme víc těch, můžeme ještě healera. Počkej, tady se bojuje zase. Kde se bojuje? Je to trošku nepřehledný to, kde se bojuje. To musím teda uznat, že úplně jako nevím, kde se co děje teďka. Já můžu na to kliknout, dobře, tak tam běž pracovat, ale jo, víš, chlapče, taky, ať to něco máme. No, dobrý, helejte se, já si myslím, že takhle na úvod by to stačilo. Že takhle jako do začátku bychom už mohli vědět, co a jak, že tak nějak jako nám dochází, o čem, že ta hra je. Náš scout byl zraněn, když proskoumává. Oni jak proskoumávají, tak mají nějakou šanci, že můžou být zranění. To je zajímavý. Takže myslím, že po nějakých těch kolika 26 minutách tak nějak víme, o co zhruba jde, jak se ten Northgard hraje. Samozřejmě jsme se ještě nedostali do nějaký do té pokročilejší fáze hry, kdy ta hra a ty mechaniky se trošku změní, ale ten začátek už nám trošku jasný, chápeme, co a jak jsou ty základy. A myslím si, že to je fakt dobrý, fakt zajímavý. Určitě v tom budu pokračovat, nevím s jakou frekvencí, snad z větší či menší, řekněme to takhle, ale jo, je to dobrý, je to zábavný, dej se nějak upgradeovat, oni se dej upgradeovat, to mi nikdo neřekl, potřebuju upgradeovat, fuck, vidíte to, novinka, přišli jsme na to včas, můžeme to upgradeovat, což mi, potřebuju peníze, kolik, já jsem v mídusu, potřebuji postavit ty, potřebuji, víte co potřebuji? Trading post potřebuji, to potřebuji. Tak, a to je opravdu skutečně už poslední věc, kterou tady uděláme v Northgardu v této epizodě. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video se hry Northgard a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Krysy!